Už máte vypracovanou analýzu klíčových slov, ale nevíte, co si z ní odnést? Ahoj, já jsem Karel z Inicia a dnes se s vámi podělím o 3 tipy, co si vzít z analýzy klíčových slov. V minulém videu jsme si řekli, co to analýza klíčových slov je a kde můžu získat slova pro tuto analýzu. Dnes si na praktických příkladech řekneme, jak následně s daty, poté co mám vypracovanou analýzu klíčových slov, dále pracovat a co užitečného si z ní odnést. Tip číslo 1. Můžete například zjistit u vašich produktů na e-shopu, pod jakými upřesňujícími výrazy je uživatelé na internetu hledají. Jestli stojíte například před rozhodnutím, jestli máte mít u vašich triček kategorie spíš podle barev nebo podle velikostí, tak díky analýze klíčových slov můžete vidět, že podle barev to uživatelé hledají třeba 5x víc než podle velikostí. Například zjistíte, že je mnohem lepší si pojmenovat kategorie na e-shopu červená trika, modrá trika, spíš než trika XL, trika L, trika M. Tip číslo 2. Data z analýzy klíčových slov vám můžou sloužit i k tomu, abyste zjistili, jaké značky se spolu s vašimi kategoriemi vyhledávají napříč internetem. Pokud jste například v situaci, kdy přemýšlíte, že rozšíříte sortiment vašich pánských bot o novou značku, tak se můžete díky analýze klíčových slov inspirovat a zjistit, jaké značky se aktuálně vyhledávají. Pokud vám to bude dávat biznisově smysl, tak se můžete pokusit boty této značky na svůj e-shop zařadit a připravit pro tento vyhledávaný dotaz dobrou vstupní stránku. Tip číslo 3. Zkuste si ve své analýze klíčových slov vyfiltrovat pouze takové fráze, které obsahují slovo jak. To jsou typicky dotazy, které uživatelé vyhledávají ještě v momentě, kdy se rozhodují, jaký produkt si pořídit. Na základě analýzy klíčových slov můžete například zjistit to, že lidé vyhledávají dotazy typu jak prát bavlněné povlečení nebo jak vybrat vhodné povlečení. Pokud si připravíte na tyto vyhledávací dotazy vhodnou vstupní stránku na vašem webu, tak je následně velká šance, že se vaše stránka zobrazí dobře na dobrých pozicích v momentě, kdy uživatelé budou tento dotaz na Google nebo na seznamu vyhledávat. Spolu s tím je samozřejmě šance, že v momentě, kdy potom budou hledat právě třeba bavlněné povlečení, tak nakoupí právě u vás. Mimo jiné získáte třeba i návštěvnost do vašich remarketingových publik. To teda byly 3 tipy, jak můžete v praxi využít analýzu klíčových slov. V některém z příštích videí se s vámi podělím o další 3 praktické ukázky. Zaujalo vás toto video? Kromě toho, že byste měli odebírat náš YouTube kanál, aby vám neuniklo žádné další video, mi dovolte vás pozvat do Inicio Akademie, což je náš kurz online marketingu. Kromě teorie jsou tam velmi praktické a detailní ukázky toho, jak si naklikat vlastní ziskovou reklamu. Pokud si taky chcete udělat online marketing, který vám vydělá peníze, klikněte na odkaz pod videem a objevte svět Inicio Akademie.